Hele, nakupuješ na eBay? Kupoval jsem, proč to řešíme? A koupil jsi někdy vlastní město? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dneska řešíme... Dneska řešíme ty nejpodivnější věci, které si můžeš koupit na eBay. Co jsi nejpodivnějšího koupil na eBay? Já právě přemýšlím, já jsem si kupoval spoustu hodin. Když jsem žil v Británii, tak jsem vyloženě to používal na kupování čehokoliv. To potřeboval jsem, já nevím, prostředek na nádobí, tyho eBay, prásk. Okay. A ono to točíš v Británii, to bylo tak, že já jsem si, vím, že jednou jsem si koupil, snad v 6 hodin večer, jsem si koupil balíček karet, protože jsem prostě si chtěl míchat s kartama a tak. A v 8 ráno byly u mě. Okay. Víš co, jo, jako, že to byly fakt jako neuvěřitelně rychlý jako doručení, jo, okay. to bylo fakt super. Takže kupoval jsem divný věci, no. Ok, ale tak schválně jsi si skoupil ty nejzajímavější věci v roce 2002. Bylo prodáno město Bridgeville v Kalifornii s populací 25 lidí a od té doby bylo znova třikrát přeprodáno. Jo, to znamená, že můžeš si koupit, pokud jsi vlastník. Já jsem na to koukal v rámci těch nejmenších měst, o kterých určitě ještě někdy budeme mluvit, kde má třeba populace 1, populace 2. Tak ty často jsou jako prostě je to jeden člověk, který tam má pár baráků, ze kterých se vystěhovalo těch dalších pár lidí, kterých bylo předtím 20, tak to celý vlastní a tím pádem může prodat město nebo jeho osobní vlastník. Že? A právě tady jich je teda 25, který byly prodaný. Takže můžeš si koupit nejenom město, ale zároveň tady otázka, já se pak podívám, jestli je teď k dispozici, jo? Protože není tady vydaná cena, tak se pak musíme podívat na cenu. Ale třeba pak je tady, v roce 2003 byl prodaný ostrov, jo? Jeden z posledních ostrovů, který byly k dispozici, Spojených států. A byl teda minimální příspěvek, jak to je, příhoz, byl 3 miliony dolarů teda, no. Aha. A nakonec to bylo prodaný v roce 2003 už, takže, ale 3 miliony dolarů za vlastní ostrov, no to se ještě relativně dá. Ale tak já jsem se, tohle, hal bych, kdybych řekl, že jsem si nikdy googlil, jaký je to vlastní ostrov. Jako hledal jsem a jako 50 tisíc jako najdeš pěkný ostrovy. Víš co, největší problém s tím je doprava tam, jo. To je prostě, ty ostrovy vždycky jsou někde v řiti. Jo. A oni jako jsou na pěkných místech a třeba mají pěknou pláž a tak, jo. Ale prostě OK, tak tam řekněme, že se tam dostanu a že teda budu na vlastním ostrově chvilku, jo. Tak jako není tam žádná kanalizace. Nemáš vodu, nemáš jídlo. Nemáš nic. Elektřinu, prostě. Nemáš nic. Jo. Takže jako, víš co, prostě nakonec, jo, jako mít vlastní ostrov. Jo, pokud nemáš infrastrukturu základní, jo. Tak to je fakt jako tak vončem. Kdyby jsi tam postavil nějakou pevnostku, kde by si měl generátory, kde by si nechal bys tam buď dovážet benzín, nebo by si tam udělal nějaký, já nevím, přílivový elektrárny, bůh ví, co jestli to vůbec jde, to znamená, že ano, ale ve finále nebudeš kupovat ostrov za 3 miliony a pak ho budeš vybavovat za 250 milionů dolarů, jako to. Když ty prachy máte, proč ne, že jo, akorát už tu chvíli. Přesně, tak jako kdybych, až se ze mě stane miliardář, jako s těma diktátorskýma chůdkama, tak samozřejmě budu mít jako moji pevnost. Jsi šťastný superparouch teda, to znamená, že bude superparoušská pevnost. Jako samozřejmě potřebuji se sobkou aktivní, jako ostrov, to je jasný. Budeš čerpat jádro a bude tam nějaký můstek, ze kterého poletí pak raketa, kterou namíříš na nějakou zemi a necháš si zaplatit spoustu peněz. Ježiši, to jako, co bych byl za amatér, abych to takhle neměl, to jako. Skvělý, dobrý. Tak mimo i teda i měst, kterých je tady poměrně víc, na Novém Zélandu začínala aukce, počkat, tyjo, Brisbane, Australia, který chtěli prodat Nový Zéland za 0,01 dolarů australského. To je docela dobrý pokus. Nakonec to bylo zvednutých až na 3000 dolarů, než ta aukce byla uzavřená, jo, teda eBay samozřejmě zrušená, přesně tak. Ale to je takový strašně smutný, jak oni tam furt jako jdou po těch takových pěkných aukcích. Jo, přesně. No, a tam byl vlastně frajer, co se snažil prodat vlastní život, že jo, celý. Tomu se možná dostanu, já jsem tam měl něco s lidma, že prodávali svoje, dobře, tak když už jsme u toho, tak u toho člověka, tak to byl borec Matt Roos. Tak ten chtěl v roce 2005 prodat lidem svoje prostřední jméno, aby mu vybrali prostřední jméno, jo. Takhle, takže jako on jim dával dispozici svoji jako identitu, že si ji upraví podle svýho. Ale byla tady pak třeba jedna ženština z Utahu, máma 30-letá, která chtěla vydělat peníze na léčbu svého syna. A ta prodávala reklamní prostor na svém čele. Jo, znamená, ve finále byl za 10 000 dolarů ho prodala, takže tam měla nějaký nápis, jestli se nemýlím, a to jsem to ztratil, bylo tam něco jako kupujte něco. Jo, buy it now, nevím. Používejte eBay. Jo, kasino to nějaký koupilo snad. No. Ale to je zajímavý, to bych řekl, že jako na tom nejvíc viděl právě eBay, jako co týče reklamy. Ale ne, že já vím, že jeden člověk prodával prostě svoji jakože identitu sebe. Jo? A to tím způsobem, že prostě
když to koupíš, tak koupil si jeho barák, jeho auto, jeho loď snad, jo, a jeho, jo, jeho práci. Jasně, jo? Jasně. Že on to prostě se domluvil se s tou firmou, který dělal, že ve chvíli, kdy to někdo teda koupí, tak on zároveň jako zaměstnají toho člověka. Aha, jo, jasně, prostě. Jasně, a jasně. Všechny tyhle ty věci, prostě on si řekl, jo, já chci začít znovu. Jo, to jsem možná slyšel, ale ne, tady ho nevidím, to je škoda v tom seznamu, ale tady je borec, který chtěl prodat ve Spojeném království Paul Osborne svoji manželku na eBay po tom, co jí přistihl při nevěře. Předpokládám, jako, že to eBay zrušil. A, jako, zrušil, je to škoda, no, je to zrušil. Není tady, není tady ani cena, člověče, to je docela škoda. A tady jako, někdo prodával, počkej, ale nebylo to ono? Jo, celý život, Ian Asher, rok 2008. Jo. Jasně, všechny jeho majetku, jména, přátel a práce. Jo, jasně, jo, to je on. A $384,000. 384? Za celý život. To a bylo to prodáno, teďkon musíme najít důsledek, tyjo. Ty jsi nenašel důsledek, co teďkon jako s ním já je? Já si myslím, že ten důsledek je podobně jako s tou vesnicí, která byla prodána pětkrát, víš to? Jo, jo, jo. No, třikrát, no dobře. Mám ho! Jo. A vlastně mě to tak nezajímá, no, jako, fajn, takže to dobrý. Nechám být. No, no, ale dobrý. To zároveň... Zároveň já tam mám pocit, že nejzajímavější věc je, že, jo? To se, že já jsem tenhle ten list vlastně našel a poslal jsem ti ho na tohleto a já jsem vlastně to, se to dozvěděl kvůli tomu, že jsem se dozvěděl, že křižník byl prodávaný, křižník. Křižník, Carrier. Stíhačka, Carrier, ano, vidím, brazilský. Letadlová loď brazilská. Ano. 16 000 tunová letadlová loď Minas Gerais, jak se to čte správně, to je portugalština snad. Portugalština, že by to mělo být. Já nevím, jak se čte portugalsky. No. To je jedno, každopádně Minas Gerais a v lednu 2004 dříve to byla HMS Vengeance, to je cool. To bych chtěl. OK, jaká byla cena? No, proč tady není cena? To je neskutečný. To jsem nedává cenu. Ship, no, každopádně ta v aukce byla stažená. To znamená, že se nikomu nepodařilo. Ačkoliv to bylo prej jako demilitarizovaný. No, jako, jo, jasně. Že si... Tady, vytáhlo se to na 4 miliony liber, se dostala ta aukce, než byla stažená. To znamená, že předpokládám, že právě proti takovým lidem, který už mají ty prachy a už si koupili ten ostrov, už mají tu základnu, už mají soupu a potřebují jenom HMS Vengeance. Já bych tak chtěl Carrier. Tak už vidím, jak tam seděl a říkal si, shit, teď si ho musím postavit. Tak, ale kdo by nechtěl Carrier, no, jasně, jako, no, že prostě ta letadlová loď. Nevím zatím, kam bych jí dal, ale, ne, ale to jsem, je jedno. Já jsem vždycky uvažoval, víš co, že jsem, já jsem koukal na Červený trpaslík, když jsem byl parchant, jo? Takže to mě vytvářelo, jo. Okay. A prostě mě teda, já osobně si trvám na tom, že nejlepší epizody jsou ve chvíli, kdy ztratili Červený trpaslík. Mm-hmm. Ztratili Červený trpaslík a byli prostě jenom ve Sputniku, ze Starbugu. Tak když byli ve Starbugu a teďka, já nevím, tak ty dvě série, no, jako během toho, to si myslím, že bylo nejlepší, že mě se strašně líbilo, jak každý tam měl svoje místo a teď tam byl ten kokpit a jakože, a tak jsem si říkal, tohle bych chtěl mít, jakože vesmírnou loď, a pak jsem si řekl, počkat, vesmírná loď, teď existují lodě, vlastně tohle by si mohl mít normálně, jakože v lodi, tak jsem si říkal, já jednoho dne budu muset vlastnit nějakou aspoň malou frigetu. Jo. Víš co, na to, aby... A tam se blíz do toho command centra sedět na tom křesle. Jo. Prostě dávat rozkazy. Dobrý, tak třeba to přijde, těším se na to. Tady nějaký bodec, koukám, prodával F-18 Horneta. Což je taky docela cool na eBay. Mike Landa. A začal to na $1,000,000. To není tak hrozný. To je v pohodě. To je docela slušný. A byl teda legálním vlastníkem toho letadla, bylo samozřejmě odzbrojený a dostalo se to až na 9 milionů. A vypadá to, že to je furt k prodeji, je to možný? Ne, tady koukám jasně, FBI to samozřejmě stáhla. A protože by to samozřejmě mohlo být prodaný komukoliv, kdekoliv, a byla to bezpečnostní hrozba. I když to bylo odzbrojený letadlo, tak furt to bylo kvůli technologiím, teda asi pravděpodobně, kdyby to někdo jednak koupil. Asi jako on hodně. Když to není nejnovější letadlo teda. Ani náhodou, ale tak ono tam furt něco může být zajímavého. On by se asi nedostal civilistovi vůbec, kdyby tam to bylo takhle riskantní. Spíš jde o to, že furt to můžeš vzít a do něčeho napálit, jako docela dobře. Jasně. Jenom jako efektivně, prostě ten Hornet, jo, je řízená střela. Mm-hmm. Jo, sám o sobě, že jo. Tady je zajímavý, že se prodávalo, že nějaký čínský businessman Zhang Chun prodal v roce 2006, nekoupil, MiG-21, který patřil našemu letectvu. Českému letectvu, to je zajímavý. A koupil ho od nákupčího, teda prodice ve Spojených státech za $24,730. Akorát nakonec to odmítal ten prodejce poslat.
Takže doteďka není jistý, jestli to byl nějaký fake, nebo jestli... Jak se ke kupčímu, víš co, ve Spojených státech, já nevím, jak rozprodávala naše armáda, i když naše armáda za poslední roky rozprodávala spoustu věcí, tak je dost možný, že tady to je nějaký remnant toho, kam se ztratila naše zbroj. Tak jako zbroj. Co chceš dělat s MiGem 21, že jo, no, jako řekněme si upřímně. Dáš ho po boku našich super dvou Gripenů, ne? Aby si posílil naše letenstvo. To jsme měli, nejlepší, co jsme kdy měli, tak byly samé sučka, ne, ty 25ky, ty suchoje, suchoje. Suchoje jsem myslel, že jsme měli. Nejlepší jsou ty delfíny, jak jsem říkal, 159. Nebo my jsme měli jenom tohle. Špička, ty jo. Jo, ale delfíny jsou pěkný. Jo, je to fajn, no. Nejsou, jako, nejsou nadzvukový, ne, to jsou podzvukový. Letky, jako možná, no samozřejmě, je sucho je podzvukový. Jsme, jo, ale prodávali jsme, jako od Iráku jsme jako prodali snad, takže asi fungujou. Takže fajn, takže to je možná naše špička. Jako to, jako mohli tomu dát trochu jako hruzostrašnější jméno. No, to je takové, že si prostě řekneš, víš co, jakože... Já nevím. Tam ty posílají raptory. Jo. Mají nějaký Rusové nějaký drsný označení na teda? A tak oni... Su... Sučka to teďka... Nevím. Teďka ti taky neřeknu. Ale vypadá to drsně, no každopádně. Ale minimálně vypadají, ale jakože víš delfíni. Co, že se... Oni jako vypadají, nevypadají tak drsně, že jo, ty delfíni, takže jako... Dává smysl, že to nepojmenuješ drsně, nebo právě, jakože aspoň tím názvem v tomhle... Jasně, říká. Hele, jako víme, prostě... Ne, takhle já bych to řekl, asi znají. Znají, prostě ví, jak jsou na tom. Jasně. To je ta věc. Prostě si říká, nebudeme moc pompézní ohledně toho, budeme realisti, ale tohle prostě není Tyrannosaurus Rex, tohle je delfín, jako. Prostě. A potom, víš, to dokážu si představit, jak někdo tam byl a říkal, jakože, hele, delfíny jsou docela drsný, jo. Mm. Oni normálně zabijí svůj kořist dlouho, takže do ní narážejí čumákama a potom se občas stane, že někoho znásilnějí, takže to jako, jo. Jako... Ve finále prostě to od něj vůbec nečekáš a on zautočí ze závěr. Přesně tak, takže jako, víš to tak, ve finále skvělý. A tam musel být tam, víš to tam, hele, Marku, radši jak Marku firáku... drž hubu, jo, radši, jo, v pohodě. Jak firáku ty naše delfíny teďka mohla do těch suchojů. Dobrý. To je no, super. OK, je spousta dalších věcí, samozřejmě jsme nejmenovali všechno. Prodávalo se jídlo, pití, tady je třeba poslední, jak jsem říkal tomu poslední. Szechuan sos. Cash by, ale ten tady zatím není. Ale je tady z poslední večeře, jak se říkalo, svatý grál. Jo, aha. Tak něco jako svatý grál, ale je to vlastně pohár, ze kterého pil Elvis Presley jako poslední, ho se prodával. Za $455. Jo, to je docela málo, ne? To... A pár lžiček, který měl on na koncertu v Severní Karolině v roce 77. To jsou takový jako... Ale jako to je věc, co i pochopíš, víš co? Jako, že říkáš, jako, to jsou to relikvie, no. Přesně, to jsou relikvie. Do nějaký, no, není relikvie to, že máš část svatýho? No tak já jsem to bral jako relikvie, že tady, že popstars jsou jako dost braný lidma jako částečně svatý v minulosti. A to jo, to jo, ale to bys potřeboval část jeho. Jo, takže kdyby to byl úlomek jeho šálku. Ne, jako úlomek jeho prstu. Počkej, jakože relikvie musí být relikvie jenom součást... Relikvie je bylo, část toho těla, jo. Jo, jo. To je docela vtipný, to je jenom taková zajímavost, jo. Protože jasně, protože relikviář je vlastně to, co drží ostatky. Jo. No a relikvie totiž v minulosti, kolikrát, když byl někdo jakože, že měl dobrou šanci, že bude po smrti prohlášený za svatýho, jo, tak se i stalo to, že lidi ho rozervali na kusy, ještě zaživa. Jo? Takže jako, aby měli relikvie. A takže, pak samozřejmě je spousta relikví, to znamená, že ono je snad existuje nějakých 10 kristových předkožek a 15 malíčků a jsou různě rozmístěný po světě. Jasně. Kolem toho je obrovská katedrála a oni říkají, to, že tamhle oni mají ten kus, neznamená, že my nemáme ten kus, my jsme ty dobrý. Hele, proč to řešíme? Protože eBay je krásné místo, stejně jako jiná jakákoliv internetová aukce, pořídit se tam dá cokoliv a sledujte to pečlivě, protože za chvilku budete mít, předběhnete Martina, koupíte ten křižník před ním a pak mu ho prodáte za velký prachy a uvidíte, jak bude nasranej. Hele, to a hlavně než eBay krachne, hele, takže bych to takhle udělal. Dobře. Dobrý, tak děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.